Pečovatelkou roku 2021 se stala Alena Stinková, zaměstnankyně městského centra komplexní péče v Benátkách nad Jizerou. Ráno vstaneme, tady se sejdeme s kolegyněma asi tak 20 minut před začátkem pracovní doby. Domluvíme se, protože vždycky ještě jedna jezdí večer, takže večer, když je třeba u někoho nějaký problém, je mu špatně nebo něco, tak se vlastně domlouváme, co dál, u koho je jaký problém nebo na co se máme zaměřit. A okolo té 7 hodiny ráno vyrážíme každá do jiného terénu a sem se znova vracíme tak kolem té 10. půl 11., kdy máme svačinu, zapíšeme si vlastně všechno do počítače, to celé dopoledne zase prodiskutujeme, co kde bylo, a pak se jezdí s obědama a pak to pokračuje dál ten celý den. Sympatickou a skromnou pečovatelku nominovala do soutěže ředitelka tamního centra komplexní péče. Ta volba byla velmi jednoduchá. Alenka pracuje více než 20 let v terénních pečovatelských službách. Začínala pod Mladou Boleslaví, následně potom přišla do Benátek nad Jizerou a ve své práci je perfektní a profesionální. Já jsem velice rád za soutěž pečovatelku roku. Nevnímám ji úplně doslovně jako soutěž, kdo je nejlepší. Pro mě je to spíše propagace celkově pečovatelské služby, která je velice důležitá. Když vidíte ty lidi, kteří si sami nepomůžou, a když jsou tak strašně vděční a jsou tak rádi, když tam někdo je a pomůže jim, a když vám ten člověk vás drží za ruku a vidíte, jak se mu potějí oči a chce se jim brečet, nebo když jsou fakt jako rádi, že tam jste. A i ta rodina, když pak máme zpětnou vazbu od té rodiny, že jsou rádi, že si mohli toho příbuzného nechat doma a že mohl dožít třeba doma a s naší pomocí vlastně, ne samozřejmě s mojí, ale s tím celým týmem, tak to je úplně úžasný. Jo, dobrý. Říkám prima, prima ženská. Myslím, že další důkazy toho, že se pečovatelkou roku stala správná osoba, nepotřebujeme. Marek Tereba, Televize Praha.